chodníky u základních škol 28. října a generála Klapálka jsou ve špatném technickém stavu. Město proto plánuje jejich rekonstrukci. U základní školy 28. října je problémem nejen stav samotného chodníku, ale především to, že leží u hlavní krajské silnice. A vlastně všichni rodiče, kteří vozí děti do školy, nemají kde zastavit a kde ty děti vyložit. Takže jsme naplánovali v projektové dokumentaci nejenom rekonstrukci chodníků, ale i výstavbu nových parkovacích míst, které budou sloužit právě pro vyložení a naložení dětí, které rodiče vozí do školy. Stav chodníku vedoucího před základní a mateřskou školou generála Klapálka také není uspokojivý. Lidé proto častěji využívají zrekonstruovaný chodník na opačné straně silnice. No, bohužel já tady denně jezdím na kole, denně chodím pro vnučku a je to zatím hrozný. Je to opravdu hrozný, já tady žiju skoro 40 let a teď tady dokonce vozím kočárek, takže cítíme každý kámen, každý výmol a můžu vám říct, že je strašný i třeba chodník tadyhle v sídlišti, kde taky 40 let je to horší a horší a když tam naprší, tak lidi objíždějí s kočárkama a s kolama vlastně chodník po blátě. Ulici generála Klapálka dojde po rekonstrukci k úpravě celého chodníku mezi ulicí Chelčického a Horymírovou. To znamená, budou odstraněny ty rozbité asfaltové povrchy, bude tam nová zámková dlažba, budou zlepšeny přechody přes ulici generála Klapálka a bude tam nové nasvícení těch přechodů. V obou případech je hotová projektová dokumentace a je vydáno stavební povolení. Co se týká finanční náročnosti projektu, tak chodník generála Klapálka je ve výši přibližně 2 miliony 700 tisíc korun a chodník v ulici 28. října přibližně 3,5 milionu korun. O peníze na realizaci projektů bude město žádat prostřednictvím dotačního programu vypisovaného Státním fondem dopravní infrastruktury. Velmi současné době máme všechno připraveno, pojedeme během 14 dnů na konzultaci na Státní fond dopravní infrastruktury, tak aby nám ty naše žádosti prohlédly, popřípadě abychom je mohli upravit, aby byly v souladu s vypsanou dotací. Dotace se podává do 7. ledna, rozhodnuto bude někdy v průběhu dubna, května. Obě rekonstrukce budou následně provedeny během letních prázdnin.